Dobrý den, my se dnes budeme věnovat problematice tzv. Oddílů. Napřed bychom si měli vysvětlit, co to vlastně oddíly jsou. Oddíl v aplikaci Microsoft Word je nástroj, který nám umožňuje rozdělit dokument na několik nezávislých částí, přičemž každé této části můžeme nadefinovat své vlastní vlastnosti. To znamená, setkáváme se s rozdělením dokumentu na oddíly, například v případě, kdy potřebujeme v různých částech toho dokumentu provést různé způsoby číslování, mít jinak nastavené okraje, jinou orientaci textu. V podstatě potřebujeme ten náš dokument rozdělit na několik, řečeno, fiktivních dokumentů, fiktivních dílčích částí, přičemž každá z těchto částí si ponese své vlastní charakteristiky a přitom budeme pořád pracovat v jednom a témže souboru. Tak, já jsem si tady nachystal příklad, na který budete ve školách často narážet, to znamená, bude se jednat o různé ročníkové semestrální práce, maturitní práce, potažmo potom na vyšších stupních škol bakalářské práce, diplomové práce a podobně. To, jak ta práce bude vypadat, je dáno bibliografickými normami a je dáno také směrnicemi, které si jednotlivé školy pro vytváření takovýchto elektronických dokumentů publikují a dávají potom svým studentům k dispozici. Těmi směrnicemi je potřeba se řídit, je potřeba si je přečíst, aby jsme věděli, jak má ten dokument vypadat. Většina prací, které budete vytvářet, se bude skládat z několika dílčích částí. Vždycky tam bude nějaká úvodní formální část, to znamená, bude tam jakýsi titulní list, bude tam zadání té vaší práce, bude tam jakési poděkování vedoucímu práce, prohlášení o samostatnosti a o tom, že veškeré zdroje, které jste v té práci použili, jste řádně odcitovali. Následovat bude seznam použitých kapitol, no a potom už se dostáváme k té vlastní části té práce, to znamená k úvodu a potom k těm vlastním kapitolám a textu té práce. Na závěr té práce samozřejmě bude zase jakýsi seznam použité literatury, seznam obrázků, seznam použitých vzorců a rovnic, seznam tabulek, budou tam seznamy cizích slov, použitých pojmů a podobně a budou tam také přílohy. Celá řada těch směrnic vyžaduje to, aby ta formální část, to znamená dejme tomu ta titulní strana, a další náležitosti, které končí, dejme tomu, obsahem, je část, která je nečíslovaná. To znamená, v této části se nebudou v zápatí vyskytovat čísla stránek, ale tyto listy se do celkového počtu stran započítávat budou. Naopak, dejme tomu, od úvodu už budeme chtít tu naši práci mít klasicky číslovanou, ale nebudeme ji chtít číslovanou od jedničky, ale budeme chtít, aby nám navazovala na ten náš předchozí oddíl, to znamená na ty nečíslované strany. To znamená si, že tady máme 4 stránky, tak tato strana bude začínat číslováním na 5. Takže takto si očíslujeme tu naši vlastní práci až po přílohy a ta směrnice nám zase může říkat, dobře, přílohy sice budou číslované, ale budou znovu číslované od jedničky a navíc se nám změní typ toho číslování z arabských číslic na římské číslice. K tomu, aby jsme mohli toto všechno vytvořit, tak budeme potřebovat právě jí zmiňované oddíly. Tak já si tu stránku trošku přiblížím, nebo ten dokument trošku přiblížím. A podíváme se, jakým způsobem ty oddíly do toho našeho dokumentu dostaneme. Tak, my už umíme pracovat se záhlavím zápatím, umíme si vytvořit jednotlivé kapitoly, nadefinovat si styly, na základě toho vygenerovat obsah. No a obsah bude právě tím zlomovým prvkem toho dokumentu, kterým nám bude končit ten náš první oddíl. Takže pokud abych si klikl do zápatí, tak abych si zobrazil záhlaví a zápatí toho dokumentu, tak vidím, že na těch stranách to záhlaví zápatí je totožné.
My jsme se učili, jakým způsobem ještě definovat rozdílné zápatí na první straně, jiné zápatí na lichých a sudých stránkách. To nás v tuhle tu chvíli zajímat nebude. Ale já bych potřeboval ten dokument rozdělit na několik těch dílčích částí, tak aby záhlaví kapitoly úvod už tvořilo nový oddíl. Tak já se vrátím zpátky k tomu, do toho dokumentu. Dám si tady zobrazit netisknutelné znaky. No a kurzorem si nastavím na místo, kde chci ukončit tu moji část dokumentu a začít část novou. Tyto záležitosti najdeme v záložce rozložení a hned v první části toho panelu nástrojů máme kategorii, která se jmenuje vzhledu stránky a je tady takový nenápadný nástroj, jedno nenápadné tlačítko, které se jmenuje konce. My už jsme ho používali v případě, že jsme potřebovali ukončit stránku. Tuhle tu chvíli my budeme ten nástroj používat k tomu, aby jsme do toho našeho dokumentu mohli vložit konec oddílu. Nejčastěji budeme používat ten nástroj první, který je tady uveden, to znamená pojmenovaný další strana. Znamená to, že na místě, kde se nachází kurzor, bude ten aktuální oddíl ukončen a na další stranu bude vložen oddíl nový. Jinak můžeme ty oddíly také vytvářet průběžně anebo rozdílné pro sudé a liché strany. Takže já použiju ten nástroj první další strana. Tak když se podíváte, tak na to místo kurzoru se nám opravdu vloží formátovací prvek konec oddílu další strana, ten dokument skočí na další stranu, no a na další straně se nachází konec stránky. Ten tam v tuto chvíli už potřebovat nebudem, takže si ho dáme jednoduše odstranit. No a pokud já si v tuhletu chvíli kliknu do záhlaví nebo zápatí toho dokumentu, tak vidím, že už to není pouze zápatí, ale už je to zápatí konkrétního oddílu. To znamená, tady mi končí zápatí oddílu 1 a začíná záhlaví oddílu 2. No a já si v tuto chvíli do zápatí toho oddílu 2 vložím číslo stránky, to znamená dám si zase v tom panelu nástrojů čísla stránky, budu ho chtít na dolním okraji, vyberu si formát toho čísla stránky z té nabídky, nebo alespoň ten, který je nejpodobnější té mé představě, tomu, co já chci vytvořit, no a dám použít. Vidíte, že automaticky je ta stránka očíslovaná hodnotou 5, nicméně očísloval se nám i ten oddíl 1. Takže jakým způsobem toto spravit? Já pokud si z toho oddílu 1 ty čísla stránek vymažu, protože je tam chtít nebudu, tak vidíme, že se vymažou i z toho oddílu 2, což je v tuto chvíli pro nás trošku problém. Já, abych mohl to číslování nadefinovat rozdílně pro ty dva oddíly, tak je dobré si ty oddíly mezi sebou propojit, provázat je mezi sebou. To provázání se dělá zase na té záložce záhlaví a zápatí. Když se podíváte, je tady položka propojit s předchozím, ale ta položka je v tuto chvíli neaktivní. Nemůžu ji použít. Abych mohl ty dvě části dokumentu, ty oddíly provázat, propojit, tak potřebuji nadefinovat, které ty části, které z těch oddílů mají být mezi sebou provázány. Takže já se v tuto chvíli nacházím v oddílu 1 a stačí, pokud kurzorem myši kliknu kamkoliv do oddílu 2, to znamená, mám ten dokument nastaven na rozhraní těch dvou oddílů, kliknu si do oddílu 2, ten nástroj v tuto chvíli už začne být aktivní. Ten Word už ví, které dva oddíly chci mezi sebou propojit, takže já si na něho kliknu. Jsem v zápatí oddílu 2 a provedu tu operaci ještě jednou, to znamená vložím číslo stránky do dolního okraje, tam aktivovat a vidíte, že opět v zápatí oddílu 2 se nachází 5 a zároveň oddíl 1 mi zůstal nečíslovaný, takže to je přesně to, co já jsem potřeboval. Takže já si ještě dám zrušit netisknutelné znaky. Můžu se vrátit zpátky do prostředí toho dokumentu. No a je to přesně to, co jsem požadoval. To znamená, první formální část dokumentu zůstává nečíslovaná. Další část dokumentu s tou mojí vlastní prací
navazuje číslováním na ten předchozí oddíl. Pokud bych potřeboval to číslování toho oddílu upravit jakýmkoliv jiným způsobem, tak zase se můžu dvojitým kliknutím do zápatí vrátit do té části. No a v číslu stránky si můžu zobrazit formát číslování stránky a tady si nastavit všechno to, co budu potřebovat. Takže vidíte, že v tuto chvíli je tam pokračovat předchozího oddílu, protože mám ty oddíly mezi sebou provázány. Pokud bych ten nový oddíl potřeboval číslovat třeba od jedničky nebo od jakékoliv jiného čísla, zaškrtnu příslušnou volbu, potvrdím a mám hotovo. Jo, zase oddíl 1 je nečíslován, oddíl 2 mi začíná opětovně jedničkou. Tak já si to vrátím zpátky teď na tu hodnotu 5 a budu pokračovat dál. To znamená, jednotlivé strany té mé práce jsou číslovány až do okamžiku, kdy se dostávám k přílohám. No a směrnice mě říká, pozor, přílohy už nebudete číslovat tímto způsobem. Oni budou číslovány samostatně od jedničky a budou číslovány místo arabskými číslicemi, číslicemi římskými. Takže zase nastavím do toho dokumentu na rozhraní těch dvou oddílů. To znamená, na toto místo já budu chtít vložit zase oddíl nový. Takže opět mám rozložení, ve vzhledu stránky vyberu konce, konec oddílu a další strana. Tak zase mi tady skočil konec stránky, ten tam nepotřebuju. Tak najedu si do té dolní části a vidíte, že skutečně pokud si aktivuju záhlaví a zápatí, tak vidím, že zde mi končí oddíl 2 a na následující straně mi začíná oddíl 3. No a teď zase obdobným způsobem provedu to, co jsem dělal před chvílí. To znamená, můžu si zkusit z oddílu 3 smazat číslo stránky. Vidíte opět, že se mi smazalo i z oddílu 2. Takže já budu muset provést to, že dám opět ty oddíly propojit mezi sebou. Tak, teď to číslo strany smažu. Vidíte, že v oddílu 2 zůstává vše zachováno. No a do oddílu 3 si vložím nové číslování stránky. Zase si dáme stejný způsob, tak aby to bylo jednotné v celém dokumentu. To znamená, nebudu střídat různý formát a různé zarovnání, budu používat jednotně. No a ve formátu toho číslování si dám, že chci začít od jedničky a ještě si tady nastavím ty římské číslice. No a de facto bych měl hotovo, ale já si tady dám ještě jeden požadavek a já bych chtěl, aby v rámci jednoho dokumentu měl ten třetí oddíl orientaci stránek na šířku. To znamená, vlezu si do těch mých příloh, do toho oddílu 3 a dám si v rozložení, no a dám si, že chci orientovat ty stránky na šířku. Takže vidíte, že se stane to, co jsem potřeboval, to znamená, veškerý dokument je orientován na výšku, pouze přílohy, které jsou tvořeny samostatným oddílem 3, jsou orientovány na šířku. No a asi tady zase můžu upravit velikosti těch obrázků, tak aby mě to lépe korespondovalo zase s využitím té stránky, takže já si tady zmenším ta textová pole s tím popiskem. V tom popisku mám uvedeno, že obrázky, které jsem použil, jsou od neznámého autora, jsou volně šiřitelné, to znamená, nemusím řešit nějaká autorská práva. Samozřejmě tak, jak jsme si ukazovali ve videu, která se věnovala obrázkům, je potřeba ten obrázek pojmenovat, je potřeba ho očíslovat, je potřeba mu dát příslušné náležitosti. No a si třeba ještě můžu provést to, že si označím ten jeden obrázek, stisknu si levý kontrol, přidám si k tomu obrázek druhý. No a v rozložení si dám ty obrázky pěkně zarovnat k horní hraně, ať to potom při tom tisku trošku lépe vypadá. Zase
můžu poupravit tu danou velikost a už si s tím dokumentem v podstatě vytvářím všechno, co budu potřebovat. Takže tímto způsobem jsem schopen jednoduše ten dokument rozdělit na několik dílčích částí. Každá z těchto částí může mít své vlastní formátovací prvky, může mít jinak nadefinovaný vzhled. Typicky se jedná o číslování stran nebo o orientaci stránek toho dokumentu. Můžu samozřejmě v rámci jednotlivých oddílů vytvářet různá záhlaví a zápatí a v podstatě aplikovat jiné sady stylu a podobně. Tak, to by bylo v tuto chvíli vše. Já pokud si ten dokument zmenším, tak si ještě jednou můžu na závěr zkontrolovat, že skutečně všechno to, co jsem potřeboval, ta práce nyní obsahuje. To znamená úvodní formální část po obsah je nečíslovaná. Úvod začíná číslováním pokračujícím z předchozího oddílu. Standardním způsobem je potom číslován ten vlastní text té práce. Přílohy potom nesou svůj vlastní formát, a to ten, že číslování probíhá znovu od jedničky pomocí římských číslic a měnil jsem ještě formát orientace stránek z výšky na šířku. Takže to je v tuto chvíli vše. Já vám děkuju za pozornost a mějte se hezky a těším se u příštího videa. Naschledanou.